Čahoj, čas dara na zdaru dalšího Lemplova pokračování v Car Mechanics Simulatoru 2021. V předchozím díle jsme pošlechtili tuhle tu kastli, toho reptilia. Já říkám to dobře, jo. Máme možnost tady vyměnit motor za V8 DOHC a XK, ale myslím si, že Supercharger bude určitě lepší. V každém případě my ten motor máme tady. Jenomže ten motor je v totálně dezolátním stavu. No a když už si dáváme tu práci samozřejmě s tou karoserí, tak si dáme práci s tím motorem. Jak si můžeš všimnout, tak zapalovací cívky měly po 20%. To nic moc, dokonce tam chyběl i dekl. Výborně. Takže motor poloviční. Někdo něco ukradl. Tak jo, ale odšroubujeme ten dekl. A podíváme se, co je pod tím. Já si myslím, že se asi zhrozím. Počkej, nějaký šroub ještě. Tady. Jo. Havačky vypadají dobře. OK. Musíme sundat teda nejprve řemen. Jo, nejnapínací kladku. A druhý řemen. Ha. Nám tady zbyla hromada kladek. A už teď vidím, že ty kladky jsou jako téměř nepoužitelné. Jedna jak druhá. Výborně. Začíná nám to velice dobře, ale opravdu jako velice dobře. Tady je všechno schnilý, zrezlý, hnusný, starý. Tak. Tady řemenice, to vypadá trošku schopně, ale jinak nic moc. Vodní čerpadlo. Ale si dáme z toho zase klasicky úplně všechno, co můžeme. Že stejně by nám to překáželo a stejně to není ve 100% stavu. Koukal jsem teďka na to auto, jakou má hodnotu. Jak bez toho motoru má hodnotu něco kolem minus 26 tisíc. Paráda. Takže momentálně jsme s tím autem v mínusu. Už mi nevím, co na to. Aha. Střikovací lišta. Překážela. Takže rozebereme motor, úplně celý komplet do šroubku. Potom opravíme všechny ty díly. A uvidíme, co nám bude chybět. Tak, já myslím, že ty rozvodové řemeny, ty budou asi jako po smrti trošku. Včetně těch rozvodových kol. Ale nevadí. Tak. Lačky dolů. Svíčky ty budou, jsou na vyhození všechny. Těm nepomůže už ani svěcená voda. Hele, tady nám dokonce zbyl vejfuk. Z vody. Výborně. Tak. A, ještě nám tady zůstala svíčka. Jasně, hlava dolů. A uvidíme, jak budou na tom písty. Tak. No, tak to je jedna velká katastrofa, že jo. To se dalo čekat. Tak. Šrouby dolů. A jsme na bloku. OK. Otočíme. Teďka. Sundáme všechny ty pouzdra. A že jich tady je, ty krása. Tak. Ovinice. No, tohle jako není úplně prča. Tak. Tohle dolů. Víko ovinice, tady to vypadá jak nový. A ono to má všechno 54%, člověče. To bych do toho vůbec neřekl. Vypadalo to, jako když ten motor bude v lepším stavu. Jo, z toho musíme vytáhat písty. To byl jaký jeden velký průser. Jsem se... Aha, pozor. Já jsem tady nepovolil jedno výkojnice. Tak, teď by to mělo být dobrý. Takže. Dobrý den, písty ven. Tak.
Tam dáme kliků. A samotný blok. Tak. Podíváme se na opravárenský stůl. Jo, karoserie nic. Ale to tam, jo. Já jsem tomu dal za uši. Opravíme všechny díly, co máme. To jsme z toho motoru sundali. A uvidíme, který nám zbydou. Nebo nezbydou, že? Záleží, co se po... Jo. Záleží, co se povede. A co se nepovede. Říkám, že blok se poved. Vačky, ty se taky povedou. Ty nejsou úplně v nějakým jako... Jo. Špatným stavu. Teď se jí málem dodělal. Jo, tak tohle ta vačka, ta byla na třikrát. Výborně. Tak. Jest, se povedlo. Jo, teďka ty ohnice. Jako je to občas jako sranda to tam trefit, no. Ale jak vidíte, tak se nám to, jo. Tak se nám to skoro daří. Tak, do zeleného pěkně. Jasně. Hele, už nám zbývá posledních pár dílů. Jako těch 47% to tak. Nic moc, hele. Jako trefit se do toho, abych to nemusel kupovat znova, nový. Není úplně jako sranda. Tak jo. Zkusíme. Nasadit blok. Ty jo, hele, už se to daří. Čerpadlo. Klika. Alternátor. No, ale písty, to už vidím teďka. Je. Takže potřebujeme 8 pístů. 8 pístů s ojnicí. A 8 kroužků. Tak. Peněz máme sice dost. Ale nerad bych to jako úplně přeháněl, jo. Protože víte sami, že ono, když pak se dáme do nějaký stodoly nebo na vrakoviště a objeví se tam něco zajímavého, tak to samozřejmě musíme mít, jo. To je jasný. Tak. Hodíme tam hlavu. Teď jsem koukal, že my ty hlavy máme 3, nevím, jak se nám to povedlo. Ale povedlo. Hele. Dokonce tam máme ještě jednu hlavu navíc. Tak. Ale ty jo, nekecej, my jsme... Nám se povedlo opravit jak sání. Tak dokonce i ten... I ten kompresor, nebo co to je. Ty jo, hele, vačky. Všechny 100% a nemusíme nic kupovat. To je paráda. Ale ozubený kola už začínáme být nahraný. A svíčky taky. Takže, náš oblíbený nákupní seznam. Tohle potřebujeme, tohle potřebujeme. Dokonce výfukový potrubí máme? Zajímavé. Tak ho tam dáme? Když ho máme, tak ho tam dáme. Tak. Volevý filtr nemáme. Setrvačník nemáme. Tak. Super. Teď si ten motor otočíme. A nahážem tam ty pouzdra. Tak. Ale motor se nám docela jako daří. A věřím, že ho dáme dohromady. Tak, ujnice. Tím, jak je tam tolik pístů plus ještě to uložení. To jako není zrovna málo. To bude bodů.
Takže mi už ty body jsou asi jako k ničemu. Protože... Sice se mi zvedne level. A nejsem si úplně jistý, co mi to dá. Tím, že už to mám všechno na max. Tak, olejová maná. Super. Je, teď je tam o to rozhodu nohama. Tak. Jdeme nakupovat. Zapalovací svíčka. Takže jich tady je 8 kousků. A jo, to jsou všechno autodíly. Tak tyhle potřebujeme 4. Alový filtr jenom jednou. A zatrvačník. OK. Super. Horší to bude ještě s těmi víkama a tak no. To si myslím, že úplně easy nebude. Tam si myslím, že budeme hodně nakupovat. Tak, vymažeme nákupní seznam. Dáme si tam rozvodový řemen dvakrát. Vezmeme potřeba dva. Tak, odzubený kolo. Zapalovací svíčky. Jasně. Olejový filtr. Tak, jdem nakoupit ten rozvoďák. Dvakrát. Nacpem ho tam. Yes. Kryt rozvodů. Šu. Se pověnoval ještě tomu motoru. Vačky asi nic teda. To jsou šrouby zas dlouhý jak víkend. Počkej, víkend ne, pracovní týden. Hele, zapalovací cívky jaký nemáme, jo. Nevadí, koupíme. A druhý víko máme. Super. Cívky zkoušet nebudu, škrtící klapku máme. Tak, co tu máme dál? Hromada kladek. Vodní čerpadlo. Kladka. Hele, Ačkovou kladku taky nemáme. Bčkový, koukám, těch máme spoustu. Tak, nás zajímají samozřejmě jenom 100% díly, že jo. Řemenice. A Bčková kladka taky došla. A řemenice klikových řídela. Tak, vodící kladka. Máme aspoň 5. Řemenice. Tak těch vezmeme taky aspoň 5. Tak, můžeme to tam naházet. Pěkná práce. Řemenice, vodící kladka, Bčková. Jo, akorát nebudu mít ten řemen. Tak. Já nemám ani napínací kladku, ty kráso. Nevadí, dokoupíme. O co nemáme, koupíme. Tak, línový řemen. A když už jsem tady, tak potřebujeme zapalovací cívku. 8krát. Máme tam řemen, kladku. Tím bychom mohli mít předek motoru hotový. Máme tam zapalovací cívky. Jasně. Tak. Yes. Jo, nemáme kryt. Takže koupíme kryty. Já jsem to zvojtil.
A druhý kryt bychom měli mít. A nejsem si úplně jistý, jo. Nemáme. Jsem říkal, že chyběl. Nesmí nic chybět. Tak. Vezme motor. Moment. Takhle ne. Takhle. Sundat motor. A přesuneme se do dílny. Tak. Otevřem kapotu. Hodíme tam tohleto. Tak dáme nasadit motor. Vybrat. Uklidit. A je tam. Hele, motor tam je. Takže když máme motor, tak je důležitý. Důležitá převodovka se trvačníkem. Tak, teď jsem to malé zvojitil. Nemůžu dneska nějak mluvit, jsem asi nějaký vykecanej nebo co. Tak. Přítlačná sada spojky. Jasně. Jsem zdravý, jestli mám převodovku. Já nemám už ani spojkový ložisko. To si dělá ze srandu. Doma je došly všechny díly, co jsme měli. Tak, ale převodovka, super, se 100%. Starter, nemáme. Nevadí, koupíme. Tak, odkrem ho tam. A teďka. Vejfuková příruba. A druhá. Vejfuková příruba. Tak, dáme tam. Vejfukový potrubí. Dvakrát. A tím bychom mohli mít všechno kolem toho motoru. Tak. Katalyzátory nemáme a tak dále a tak dále a tak dále. Super, akorát tady nám chybí ještě hnací náprava. Hnací řídel. To si tam dáme taky. Yes. Tak jo, motor tam máme. A co teďka? Teď bychom mohli všechno, co se týká toho motoru, jako takovýho. Jo, baterku dáme nabít. To je v klidu. A instalujeme ABS. Základna pojistkové skříně. Relátka, my máme relátka, jo. To se divím. A dokonce máme i ty C-čkový. To je co říct? Ne. Jsme dali Bčkový relátko. Ale ty o tom ten nákupní seznam moc strašně roste. Tak, pojistky. Ty taky nějaký máme. Ale nemáme všechny. Bčko máme. Cčko máme taky. Dokoupíme. To je v klidu. Tak, co tu máme dál? Chladič. Máme. Nádobku nemáme. Druhou nádobku nemáme. To nemáme docela dost. Rám chladiče nemáme. Nádržka pro ostřikovač je špatný stav. Základna vzduchového filtru. A filtr nemáme. OK. Dobrá. Podíváme se, co tady můžeme koupit. Nádrž na posilovač brzd. Teda řízení. Nádrž na chladící kapalinu. Kryt ventilátorů. Nádrž ostřikovače. Vzduchový filtr. A teď potřebujeme ještě něco z té elektriky. Nesko z elektriky. Relé typu B.
Dáme tři kusy. A od tady ty pojistky dáme taky radši tři kusy. Člověk nikdy neví, kdy se to hodí. Tak. A my nemáme kryt. Nevadí. Dokoupíme. Hodíme tam nádržky. Je, těhlici, to jsem úplně nechtěl. Nádrž. Nádrž. Jo, ještě bychom mohli dát dohromady ten ventilátor. Ventilátor, to musíme hledat v dílech, ale. Ventilátor. Potřebujeme ventilátor do chladiče, snad, doufám. Jo. Tak, vzduchový filtr. Kryt. No, tak teď abych měl ještě spony. Máme tři. Tak, poslední spona. Takže ještě sponu. Spona A by to měla být. Tak, to bychom měli. Jasně, jasně, jasně. Super. Hele, máme osazený motor. A můžeme dělat na nápravách. A víte co? To si zase necháme do příštího dílu. Tak já moc krát děkuju za lajky, za odběry, za komenty. A zdar u dalšího pokračování. Pokud jsi dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.